Ahoj, Freak, zdraví vás Defy u 53. části Let's Play na hru The Sims 4 na herní rozšíření Hurá do práce. A spousty z vás mi psalo, ať dám zpátky Violet, já jsem jí v minulý části řekla Scarlet, ale při tom všem množství simíků, který já mám, tak se není čemu divit. Abych jí dala zpátky tady tyhle ty vlasy, bude je mít asi jenom na spaní. A co jste mi ještě psali, úplně jste šíleli tady z tyhle kytky, že jí mám dát do toho malého květináče. A ona vyroste i na zemi. Já jsem to v minulý části zasadila, ale vy jste mi psali asi potom, co jsem to prostě nemohla zasadit. A bylo to zbytečný, prostě mi to přišlo zbytečný. Přišly nám účty. Tyjo, takových peněz. Fuck. A Violet půjde malovat. Tak, Jamesy, ty jsi na tom jak? Společenskost veškerá žádná. Tak, půjdeme ti dát tady tohle. Jo, co jste mi ještě psali je, že můžu dávat do obchodu třeba jinačí stymíky. Já jsem minule snad byla s Tatem chvilku, takže to je cajk. No a mohli bychom vyrazit společně. Alright, vyrazíme společně s Jamesem. Myslím si, že jsem to snad i minule plánovala, nejsem si teď 100% jistá. A tím, že vlastně furt pendlujeme mezi třema ústavama, policejní a služebnou plus vesmírnou služebnou a nemocnicí, tak si myslím, že je to takový furt žhavý. Já se těším teda, ale až někdo bude mít opravdu tu práci na desítce. A protože zase přibude herní balíček upíři, což bude určitě tak na 2-3 části, navíc určitě ne. A pak si myslím, že bude nový dodatek a na ten se strašně těším. Nechte si přidělit případ a to mám jako udělat jak? Vodní? Probírat teorie o případu. Probírat teorie, jak tam udělat? Gademit! Nechat si přidělat. Počkat, tady to píšou. Pomocí počítače, tak někdo vypadne. Nechat si přidělit případ. Alright, here we go. Myslím si, že James už by mohl prostě povýšit. Hej, halo, nechat si přidělit případ, come on. Tak, nechte si přidělit, dohledejte informace policejní batadázy. Svědecká výpověď. Tak, hodinu mám cvičit? What the heck? Připravit mapu. Připravíme si ji hezky. Dáme si tam stopy. Cool. Ještě přidáme stopy. Tak, ať to máme plnější. Paráda, dohledejte informace v policejní databázi už zase. Fotka z místa činu. Come on. A pak půjdeme analyzovat důkazy. A to je tady sem. Analyzovat důkazy. Důkazů máme ještě furt 10. Co to je? Kdo tady udělal ten zasraný bordel? Pardon za ošklivé slovo. Policejní pátrání je k dispozici. Paráda. Ale stejně analyzujeme důkazy. Příště budu říkat fucking. Úroveň 3 v logice. Úspěšná analýza, paráda, dohodejte, tyjo, už mě to sejří. Přidat stopy a zase tady někdo je, jako. A já to potřebuju dohledat v databázi. Hledáme v kvotce. Tak. Ono mu to jde fakt jako šíleně rychle, tady tohle ty začátky jsou úplně super. Cool. A půjdeme asi hodinu cvičit. To se mi fakt jako nechce. Přidejte na mapu zločinu další stopy. Tak jdeme. A pak půjdeme zase analyzovat důkazy a myslím si, že cvičit nebudeme muset. A dan. Analyzovat důkazy. Důkazy máme 9. Juhu. A James odhalil, že podezřelý je sebejistý. Což nám jakoby nějak v ničem nepomůže, si myslím. Potřebujeme toho hodně moc. Analyzovat, vyhlásit policejní pátrání, no to já ještě jako na to nejsem zrala. A mrkneme,
Mrkneme se na to. Podezřelý má hnědé vlasy, podezřelý je žena, podezřelý má na sobě sukni, podezřelý je sebejistý. Tak ještě bychom mohli tam dát nějaký stopy. Tak a už to má naplné, on je fakt úplně luxusní. Co tam máme? Podezření má na sebe bluzu, sukni, hnědý vlasy. Já si myslím, že můžeme vyhlásit policejní pátrání. Here we go! Jdeme jí chytit. Zase nějaká prostě ženská. V simíkovském světě jsou kriminalistky ženský prostě. Ženský! Jsme tu. Tak. Hráme v bluze se sukní. A má hnědý vlasy. Tak to asi nebude ona. To bude tadle. A je to sukně? Ne, to není sukně, to nebude ona. Kademet, abych nechytla nepravého. Hnědé vlasy, žena, sukně a má na sobě blůzu. Tak já si půjdu dát nápoj. Ne připravit, objednat. Objedný nápoj. Skvašený mošt, třeba. Tohle jste mimozemšťanka navíc asi. Takže to nebude ona. Nevím, jestli se jí může dát říct žena. Ty, ale já nevím, jestli to není tadla, ale nemá hnědý vlasy. No, ale mohla mít hnědý vlasy. Freaks, já nevím. Je to blůza, nebo to není blůza? To je v prčicích. Zeptáme se na podezřelého. Ty vogy, já fakt nevím, jako. Že by to byla Kateřina Kučer, ale ty jo, ona nemá hnědý vlasy. Freaks, ty, já jsem se fakt nejistá, jdu hledat ještě po mapě. Tohle je fakt krásný, to jsem ani ještě neviděla. A myslím si, že tady toho Simíka prostě nikde jakoby nemám, že jediná podezřelá je Tlasta Kučerová. Blůza to podle mě je a sukně má. A sebejistá nevím, šťastnou hodinku pro všechny ne. Třeba se zeptat prostě na podezřelýho. Je tady? Zeptáme se ještě Bena, nebo jak se jmenuje, whatever. Ben Selp. Bene Selpe. Hele, ne, to nemá sukně a nemá hnědý vlasy, já ji zatknu. Myslím si, že to je ona. Uvidíme, třeba to bude špatně. Budeme pracovat přes čas. Třeba se nám povede jí zmáčknout, ale myslím si, že na to máme fakt málo času. Ano, to prostě trvá, než ji tam dostaneme a tak dále. Každopádně ani vyřešit případ nepotřebujeme. Vrátit se na policejní stanici. Probírat s kolegy teorie o případ. Počkej. Já ji nemusím vyslýchat. Paráda, prostě jsem ji chytla. Jestli je vinná nebo nevinná, to je nám jedno. A já už prakticky jakoby... Aha. Nic dělat nemusím, ale on se bude... Já nevím, co bude dělat, aby... Jo, budeme hrát na počítači nějaký blbosti. Aby se zabavil hrát hry, hrát uchvatné sporty. Vypadni! Get the fuck off! Get the fuck off! Oh! What the heck? Kerry 950, paráda. To je přesně ono, co potřebujeme. Jak to, že mu to kleslo, ta zábava? Chvilka mám to kleslo. Ještě. Mohl bys tady s někým jít povídat, třeba s tímhle. Upřímný kompliment, rozradostný den, poznat. Všichni pracují, probírat teorie o případu. Ježiš, ten vypadá. No tak si povídejte, kluci, pane bože, what the heck are you doing? Takový Mustafa. Co
Jo, pardon, to stopy. Šéfová James už má za hodinu padla. A 1278 pro Tate. Je to Tate? Prihledejte zločince u přijímací stanice, nebudu. Ty lidi se baví, proč prostě mu to společenskost nepřidává rychleji. Oh my gosh. Come on, ať má padla už. Ať může jít na záchod domů. Dominka. Čurinky Dominka. Jas, jas. 1440. Jo, prachy, prachy, prachy. Here we go, jsme doma, juhu. Jinak v příští části budu přestavovat, jak ten spodek, tak, nebo prostě budu to rozšiřovat. Myslím si, že to asi nevyjde na poprvý. A co jsem vám ještě chtěla říct, je to, pokud máte nějaký tip na vlasy pro Violet, tak když tak pod na Facebook, až vydám tohle ten díl, tak mi tam hoďte odkaz na nějaký vlasy a já se na to podívám, který by jí třeba slyšeli, protože je hodně vlasů teď konc na stažení a já fakt nemám vůbec představu, co by mohlo slušet. Ježišmarja, všude všichni jsou ty na záchodě. A ty si běž lehnout, ty pojď hrát na housle. Kde máš housle? Where the fuck is your fucking housle? A ty seš tady, ty půjdeš se starat o zahradu, sklidit vše, postříkat sprém proti hmyzu a všichni tady prostě něco dělají. Záchod, sprcha a jídelko. Doufám, že to všechno udělá. A ty hraj na housličky. Jedeš. Korka, co má on za známku? Jedničkář, paráda, šikovný kluk. Tak je to mimozemšťana, může všechny oblbnout. A technička, ona má na jaký úrovni? Na trojice teprve. Nic moc. Na to, že už byla ve vesmíru, nic moc, Freaks, nic moc. A tak, co ty děláš? Ty se nebudeš tady smát takhle. Potřebuješ vylečit tři pacienty, ty jsi marná, jako. Aby na to právánecké služby. Vytříct, ten jak to bude k ničemu, protože to znova nateče sem. A půjde si lehnout. Když to nesebral všechno, sklidit vše, říkám. Tak, co pak máme tady nového? Jednu růži. Jahodičky. A that's kind of it. Tak, teďkon co bychom mohli experimentovat, syntetizovat sérum. Syntetické jídlo, libovolná rostlina. OK. To nevím vůbec, co s tím teda udělá. On se najedl a po sobě to ještě uklidil. To je hodný chlap. Tak, paráda. Spát a podíváme se na Violet. Formule. Sebejisté jídlo pro rad sběrateli. Hrozný. Popartovou nakreslíme. Ten vrže. To je hrozný. Během syntézy se něco nezdařilo. Serum vypadá poněkud zkažené. Na někom jiném, že by je měl vyzkoušet. Tak to nebudeme dělat. Vypití tohoto sera vás baví hladu, no tak to fakt jako nebudeme riskovat. Společenskost, pojď se bavit s Violet. A vychrst od pití, lichotit. Mluvit o kutilství. Pravit poutovou historku. Rozradostnit den. Tip o politice. A ještě jedno dáme, třeba poznat se. Tak. No na to, že má kreativitu na 6, tak nic moc, Frix. To není možný. Je to příšerný. Přestaň hrát, nebo se zblázním. A jídlo? Come on, guy.
Vezmi si ty housličky do inventáříčku. Tak. A nemá udělaný domácí úkol. Tak, udělá domácí úkol. Nafutruje se domácí úkol. A pak se půjde sprchnout na záchod a půjde spinkat do své krásné postýlky. Perfect shall leave. Oh, it's cute. Tator. Doyum Galeb. Mirvalis. Mně přijde prostě, že mi to vůbec nepřidává společenskost, když se s někým baví. Nikterak výrazně prostě. Pochválíme jí vzhled. Já chci, aby se fakt hodně povídali, upřímný kompliment. Právě veselou historiku, proč je naštvaný? Mě tady svítí úplně červeně diamantík. Vyjádřit obdiv. Prostě ale kresli. Violet. Jsem chtěla říct zase Scarlet. Tak, dobrý, já si myslím, že aspoň trošičku cajk. Stejnak se půjde ještě dívat na televizi. Dokončený úkol, paráda, paráda. Jako to se díváš přes tu stěnu. Proč si prostě k tomu nesednou? Mají tady takovouhle nádhernou sedačku. No oni, on. Tak, cajk. Myslím si, že v pohodě. Vyčůrat a půjde si s ní tady nějaký ty nudle, nebo co to je. Domalováno. Aha. No, že by to bylo nějaký překrásný, to se říct nedá, prodáme sběrateli. Za 601. Kuku. A tak. To by dáme ještě toaletu. Jídlo a půjdeš si taky lehnout. Taky nudle. Nudle, nudle, nudle. To je hajzl. Viděli jste to? Prostě je to hajzl. Sněs je. Mazej. Hajzlíku jeden. Proč se spolu nebavíte? Proč už? Co je? Tak, teď můžeš jít konečně spát. A ty taky. Že byste se po sobě uklidili talíře, to vás ani nehne, že jo? Tak to uklidím já! A vzhůru je Spacer. Tak, já se o ní postarám. Myslím si, že by zase mohla se přestrojit. Tak, paráda. Dáme jí hlubovou spršku, záchůdek a půjde se na papať. A co bych chtěla, tak bych chtěla jít do práce s Tatem anebo s Kerry. Tak, Kerry potřebuje nutně čurinkat, takže jí dáme dolů na záchod. A půjde se taky najíst nudlí. Vzít porce, jak je to mimo, tak nejsem zvyklá na to klikat takhle. Tak, holky se půjdou najíst. Se zdá, že ta Kerry trošičku stloustla, jak na to, jak byla vyhublá, tak si myslím, že teď konc to je. Hruda hlíny, proč to tady máme, modelovat hlínu? Jo, bude modelovat hlínu? Ani nevím, že to v tom inventáři má. That's creepy. OK. Co z toho bude, pane bože? Co z toho bude? Vymodeluj to. Jim se vzhůru. A ty tak nějak jako by nic ani moc nepotřebuješ. Pojď se vyčůrat a můžeš někomu zkusit zavolat. Štěpánovi. Smurfovi, no. Mě zajímalo, jestli z toho fakt něco vymodeluje. Zavolejte někdy jindy, no jo, aby se nezbláznil. Ona vymodelovala Eiffelovku, that's so fucking cute. Tak teď vypálit, ne? Dá do trouby. Vymodelovat něco nového. To je paráda, necháme to tady. I love it. Jsem nevěděla, že to takhle jde, je to hustý. A tak, pojďte se bavit, vy dva spolu. Co tam bylo, milovat se ve třech?
co je, jako. Kabla, kabla čarbe. Ah, frikažen. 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 Vidíš. Mohli by se milovat. Jep, jep, jep. Společenskost žádná. Tak, pojď si chatovat s někým. Socializovat se, povídat si. Come on. Ah, tak. Co s tebou? Kam jde? On jde do školy. Ještě, že je úterý, já myslím, že je pátek. Aha, tak nic. Těsně vedle. Potřeba bych s někým jít do práce. Ty trtkaj. Jdou trtkat takhle. Ježiš, ta hygiena. Rychlá sprška a půjde meditovat. Larkem. A práce volá, celý svět je jedno smetiště, plné neřádu a neřádu. James by se měl pustit do práce. Pošleme ho samotného. Nespi. Aha. Come on. Běž na to. Tak. A teď by mohla přepnout na hry. Simíky. James vyráží do práce, potřebujeme někdo vyrazil jiný do práce. Oh my god, come on. Ty jsi z hůru, tak budeš malovat. To je jediná tvoje náplň, realistická malba. Potřebujeme prachy, prachy, prachy na spoustu, spoustu, spoustu věcí. Kam jde? On jde do práce? Zjistit, co se děje. Co se děje? Co se děje? Já nevím, proč pořád zjišťuju, co se děje. Mně to přijde úplně infantilní. God freaking damn it. A docela by to tady chtěl nějaký desertík. Mohl by někdo upéct nějaký desertík? Ana by mohla. Tate má v rukou svůj oblíbený zápisník a vyrazíme společně. Morální dilema. Dříve nebo později se budete muset rozhodnout, jestli se stanete benevolentním vědcem nebo zlovolným vydátorem, dobro nebo zlo. Budete ostatním vědcům pomáhat nebo jim budete na každém kroku házet klacky pod nohy? Já určitě nebudu zlovolný vědátor. Co to má? Alright. Tak. Vypít sérum růžový parfém a potom s někým flirtovat. Co? To pak mě nemůžou chtít. Lhát si mince Marie Dušková. Já se zblázním, co to je za hnus prostě. Jaký mám lhát, pane bože? Poslat analyzovat floru, vykecat děj poslední epizody a zeptat se na plat, ukolovat spolupracovníka, ovládnout se, jaký mám jako lhát o kariéře. Jo, aha. Přátelský. Stěžovat si na práci. Zeptat se na plat. Tak ty jo, já fakt nevím. Ještě jednou to zkusíme. Zeptat se Edita Zelená, jak se má. Myslím si, že to bude to nejlepší, co můžeme udělat. Stěžovat si na práci. Já se posajířím. Pěkně těžký, jako pěkně těžký. Ostatní si nic nět. Probírat klepy. Nět. Stěžovat se na práci. Nět. Zeptat se, jak se má. Aspoň něco tady máme. Aspoň jedinou interakci tady máme. Čau, jak se máš? Já jí chci lhát, ale já nevím jak, pane bože. Jsem se zeptala, jak se má. Zeptej se jí, jak se má. No, konečně, vypít růžový sérum. Jak mám asi to sérum udělat? Stisknu velké červené tlačítko. Stisknu velké červené tlačítko. Oh. A ne trochu mimo. Zahodit sérum, nebo co to máme? Co to máme s tím sérem? Co to je za sérum? Jo, no. Kutit, syntetizovat sérum. Potřebujeme růžový, jednu růži. Tak, jdeme se podívat po růži. Co je tohle? S tím nic nezmůžem. Tady je růže. Tak, sklidíme. A půjdeme udělat růžové sérum. Růžový parfém, pardon. On smrdí?
No já se z něho prostě jenom tak kouří. Jak tam jakoby vypít? Stisknu velké červené tlačítko. A? Co je? Už to je? What the fuck? God freaking damn it, já jsem to prostě... sepsat výzkum na počítači, nějak se nám to fakt nedaří, freaks. Nějak se nám to dneska nedaří. Sprav to! Come on! Ježiš, tomu to trvá tak dlouho, když za chvilku bude mít po šichtě. Syntetizovat sérum, můžu vypadat. Oh my fucking god! What the fuck? Oh ne! Tater! Oh freak! Oh ne! Oh ne! To je v pytle, já nemůžu prostě ani vůbec nic dělat. Oh, fuck the man. No. Oh ne. Freaks. Je prostě mrtvej. Je prostě mrtvej. Já s tím nemůžu bohužel nic udělat. A on vypadá tak nevinně. Myslím jsem si, že měl k tomu fakt dost dobře našlápnuto. Je to tak. Je to tak. Je to konec Tatea. A myslím si, že Violet bude fakt dost smutná. Jeho urnu mají v laboratoři. Já si myslím, že to bylo jeho nejoblíbenější místo, tak ji tam necháme. A já se s váma tady rozloučím. Doufám, že se vám ta část líbila, když byla fakt smutná. Já jsem z toho taky docela přepadla. A tohle to jsem nečekala, ale prostě se to stává. Prostě to je život. To je simíkovský život. A mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, hrajte simíky a příště se. Ahoj, Freaks! Ahoj, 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 ahoj!